Já už se tady postupně zkušuju to kapele. A chtěl bych jenom říci, že my bychom velice rádi začali tady tenhle ten festival, který se jmenuje Aerobka Jazz Fest. Fenomenální písník Zdeňka Petra, která se jmenuje Červená aerobka. A Lenka v kočárku si měla mlní. Cing, cing, ratata, to moje stará kára, aerobka červená, ulicí uhání. Cing, cing, ratata, ulicí uhání. Sráží mě pozdraví, s úsměvem poznamená, než hodí zelenou, tak kam pak na výlet. Cím, jenom tak, jedeme do zelena, s aerobkou červenou, jedeme na díle. Cím, cím, ratata, jedeme na díle. Dámy a pánové, vás na konci nám zařadu. Jak si to kolem všim, vrtá se kokolouč a mává starý hrad. Tak někdo rozváží mléko či zeleninu, já vozím náladu, a to já strašně rád. Cing, cing, ratata, a to já strašně rád. Cing, cing, ratata. Překvapování, přivítejte obrovským aplauzem již paní a zaslouženou matku Lenko Sabou Hrůzovou. Krásný doček, to hodilo. Abyste si nemysleli, že nevíte, co přijde, tak já vám to neřeknu. Píseň určitě znáte. Oh,
dámy a pánové, my jsme trošičku avizovali, že vlastně těžiště tady tohohle našeho programu budou písně Marty Kubišové. Nebudou to jenom písně Marty Kubišové, protože vlastně v průběhu toho, co jsme začali dávat dohromady ten playlist, jsme si řekli, že prostě uděláme si takovou radost a uděláme takovou jako poctu velkým ženským hlasům, které máme rádi a kterým taky mimo jiné Lenka, jak jste bezesporu slyšeli, vládne. Tak my si dáme teďka takovou pěknou ještě jednu Kubišovku a pak to chytne ještě trošku jiné obrátky. Fakt se to podobně zvládá.
Tak já to řeknu, můžu? Já akorát můžu k tomu říct, že na tuhle píseň se možná těším úplně skoro nejvíc. Tak já to řeknu, nemůžu. Skoro nejvíc ze všech písniček. Dámy a pánové, toto bude intimní. Byla ve mně lampa, plná petroleje, a tu lampu večer muži rozsvěceli. Nechápali vůbec, co se se mnou děje, lásku totiž vůbec Bye.
autorovi, tak to je to přímo tady Martin. Ale odehráli, zahráli jsme to vlastně s logaritmama a tahle písnička se nachází na naší desce Podivín svět, která je k dispozici vedle na stole. Takže proč si mě uhranul? Protože Lenku taky počítáme mezi ty největší ženské hlasy. Proto je píseň nyní znějící autorská. Do poslední dní mi šla mi celá návštá na koleji kolem meluzí a kuší do duše se tlo a teď věděla zda duši ty asi netušíš, ty asi netušíš. Thank you.
Které je vlastně, která je taky duet, že jo? A takový jako pěkný duet, protože já nevím teda, jestli víte, ale Marta Kubišová naspívala pár takových jako hodně pěkných duetů s takovým jako sympatickým pánem, s pěstivým bousem. K němuž se já snažím už leta přiblížit a zatím to vypadá takhle. No, on se spíše blíží teda tady Vašek, nevím. Díky, Vašek. Vlasem a já bousem. Jste několik let tady ta bratka? Dneska holky v 8. třídě, které učím, říkají, pane učitel, jak byste vypadal, kdybyste se pohodli, ale řekl to. Jako váš spolužák. No, jako opravdu mladší ještě mě, no. Já jsem to zkoušel, je tomu asi 3 roky, párkrát po mně chtěli občanku v hospodě, tak to pěstím. Rozumíte, že jo? Následující píseň se jmenuje Ten, kdo z pánů básníků. Proč napadám z jabloní, když je
na mě kaponí, ta, co jí má rád. Ale kdybyste...
zapojil vám ten parou. Takže já si tím pádem odpustím ty dva vtipy, které jsem měl připravené, to je v pohodě, jdeme dál. A tím pádem, jo, tak asi je ten pravý čas jakože pro to dát si rezavý svět. Jo, chci jenom říct, že ta písnička je strašně moc důležitá, protože my si hrozně moc vážíme Marty Kubišové, hlavně kvůli jejímu postoji, který zaujala ve strašně nelehké chvíli. A vlastně i o tom je tady tahle ta písnička, myslím si, že tak trochu napsali Zdeněk Petr. A já si teďka nejsem jistý, Jiří, napsal ty slova Ivo Fischer. Jo, Ivo Fischer. Když uslyšíte písničku Zdeněka Petra s fantastickým textem, tak nic proti Miloni Čepelkovi, kterého si velice vážím. Rezavý svět. Yeah.
očí, lehostejný a němý, vůbec neví, že je vedle mě. Co si tu vyberem, dámy a páni, že výky pro vlastní ušiťování, říká závody pár dobrých zámků, nebo tří zámků. Do toho prošetí, zda se nám hodí, každý jak to dnes ve světě chodí, prší a záchrany není,
plavat nebo skončíš, jak těžký kamení každý ví, časy se mění. Jsi básník a píšeš v mém tvý snů, a vidíš tak dál do konce dnů, když propasti slov. Thank you.
Když se budete smát, tak vám řeknu dva. Nebojte, třetí už nemám. Dívejte, jo, ono s těmi vtipy je to tak. Já si prostě myslím, že anekdoty, hlavně politické vtipy, to je nejhorší. Já si myslím, že politické vtipy patří na koncertní pódia asi stejně jako řepka na Česká pole. Tak se držíte na myslím. Vy to možná víte. Já jsem, když tenhle ten vtip říkal při tom takovém jako seniorském odpolední, když se zpíval s Big Bandem v Rytku Místku. V Místku to bylo určitě. A přišel za mnou jeden pán a říkal mi jako takový jako už vyžilý pán jako říkal mi: Mladíku, já vám řeknu úplně mnohem lepší vtip, ten se vám bude hrozně moc líbit. Ten váš takový jako slabý hovor, to je super. Já vám řeknu vtip. A vy to možná někteří znáte, tak vy, co to znáte, tak to prosím vás jako nešeptejte dál, jo? Víte, jaký je rozdíl mezi čápem a kominíkem? Nevíte? Když tak to je super. Tak čáp má bílé tělo a černý ocas a kominík má černé tělo a nežere žaby. Víno, co s nocí se mění v lánavý.
skutáli do jedné slze. Ta slza se vsákne a pak jí to mrzí, že po prvním slunci se nadechne a kometa zamíří na petle. Přijďte zítra a pojďte zítra. Ahoj, ahoj, ahoj.